večer. Dobrý večer, dámy a pánové, tak se to skončily ty krásné oslavy nástupu demokracie, tak což je takový nepříjemný zprávy, které mě to trošku pokazily. Například, že v kradení v obchodních domech jsme první na světě. To mě malinko zarmoutilo, rád bych upozornil, já jsem si neřív myslel, že to je daný tou krizí, takže se kradou potraviny nebo tak, ne, krade se drobná elektronika, oblečení a alkohol. Pak bych rád upozornil, že třetinu z toho, co se ukradne, ukradnou zaměstnanci. A pak je důležitá věc, prosím vás, tam krademe my, ne politici, aby bylo jasno. Pak druhá nepříjemná zpráva je, že pokud jde o korupci, zase jsme klesli, za chvíli už nebude kam. Asi o 5 míst jsme asi 62. Nevím, do kolika to je, odhadu do 70. Pokud jde o Reportéry bez hranic, který monitorují svobodu médií a podobně, taky jsme klesli. Čili sotva jsme dooslavovali, přečet jsem si všechny ty poklesy, moc mě to nerozradostnilo. Ale co mě udělalo radost, je vynikající text, který jsem četl překvapivě od Mirka Topolánka, který se jmenuje Nikdy nezůstávejme sticha, nebo Už nikdy nezůstávejme sticha, celé je o svobodě. Podepsal bych každou větu, jak to napsal. Skutečně výborný text. A on se zaobírá tím problémem, že už bychom nikdy neměli zůstávat sticha, protože je to jeden z důležitých atributů svobody a autocenzura je svým způsobem velkým nepřítelem. Proto bych vás tady rád vyzval, už nezůstávejte sticha. Za sebe vám slibuju, taky nezůstanu sticha. No a zatímco jsme velkolepě oslavovali, tak jsem se podíval, země žila normálním životem, regiony si žily po svým. Tady jsem si našel z regionálního tisku, jenom abyste měli představu. Opilec s bolavou hlavou vyřval lékařský personál. Vystartoval po řidiči Oktávie a zpředážel mu nosní kůstky. Prošel zdí do porodnice prasnic. Čili je vidět, oslavy na oslavy, lidi žili normálně, jak jsou zvyklí. Chlap nadával družce do krav a v rukou přitom držel sekeru. Rozběsněný muž si tvrdě podal svoji manželku, a tohle je velmi zajímavý, rozmlátil dveře a snědl 3 rajčata a půl banánu. Tak jsem se do toho začet a tam jsem zjistil, no, chtěl sníst celý banán, ale přijela policie. Tak. To by bylo, dámy a pánové, pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Petr Fejk. Petr Fejk, o kterém se teď v poslední době hodně píše, už byl jednou naším hostem a je nám ctí, že je hostem podruhé, donedávna ředitel Zoologické zahrady Praha, nyní budoucí ředitel Kulturního centra v New Yorku, Českého kulturního centra. A já jsem si v souvislosti s váma taky všimnul, že hned, jak jste odešel z té Zoologické zahrady, tak se objevily zprávy, že jste ji vlastně vůbec nevedli dobře, nebo neměl jste rád zvířata, říkají některý, že jste ubližoval hlavně zvířatům, no co v zoologický, komu ubližovat taky v zoologický, že jo? Mohl byste k tomu něco říct? To já myslím, že trošku přeháníte, tak to byly jednotlivé hlasy. Tak já si to tady najdu. No jednotliví byli, no tak znáte to, ale otištěný jsou vždycky ty jednotliví, že jo? Tak já myslím v tom smyslu jednotliví, že se toho sice chytli novináři, ale po 12 letech vedení 200hlavýho týmu, já jsem to řídil autoritářsky, byla to éra strašně intenzivní, zároveň úspěšná, no a v takové chvíli, když se odchází, tak se prostě otevřou různé názory, ta různost názorů tam vždycky byla a některé se prostě dostanou do médií, já myslím, že to bylo tak atraktivní pro novináře, kdyby v té chvíli někdo napsal nebo někdo jim řekl, že jsem snět, nebo že já jsem čekal poměr ze zvířaty, že jste měl. No, třeba, nebo že jim psi a kočky, tak by to napsali asi taky, ale já si myslím, že s tím musí ředitel počítat. No, ale tak ty výsledky byly, pokud jde o ty měřitelný, ty byly úspěšný, návštěvnost třeba, že jo? Tak zahrada samozřejmě výsledky měla výsledky návštěvnické, měla výsledky i chovatelské, tam se narodilo mnohem víc zvířat než před mým nástupem, včetně velice, velice vzácných, měla výsledky ekonomické, ale já si myslím, že i morálně obrovsky stoupla, že podmínky pro zvířata tam byly nesrovnatelně lepší než před lety a kdyby mě někdo přímo do očí řekl, že jsem zanedbával zvířata, tak si myslím, že bych se tomu velmi bránil. Počkejte, tak já vám do očí přečtu, co jsem se dočetl. Takže žirafy, že prý neměli šanci být ve stínu, protože chyběla nějaká bouda nebo co.
No tak jak je to? Co chudinky, já jsem si kolikrát říkal, mají ty žirafy stín v té zoologické? Tak stín pro žirafy obecně je velký problém. Je, protože... je, malinko, no. Ale já vím, o čem je řeč, protože jsem se problémům nevyhýbal a ty problémy tam byly jako na běžícím pásu a řešily se různě. A dobře, ale žirafy, když nemají stín, to je základ zoologický, stín pro žirafy. My tam máme velký výběh, africký výběh, který má několik hektarů a ten výběh byl v chráněný krajinný zóně, kde se moc stavět nesmělo, včetně třeba výsadby stromů nebo i přístřešku. My jsme tam udělali jeden, vlastně v nedávné době se začal stavět druhý a jsou to stavby na černo. No dobře, tam... ale černo žirafám vyhovuje ve slunci, protože se to ani nemůžou být pro žirafy, to jsou spíš pro antilopy nebo zebry a kolegové to věděli a myslím si, že to prostě jenom přiřadili k takové té kritické vlně a že všichni no, vědí, že je to v pořádku. Já tady mám citlivou otázku. Tam se při rekonstrukci dostala nějaká barva do půdy a oni to chudáci žrali a přivotrávili se, nebo co? No jo, tak my jsme zrekonstruovali voliéru velkou, přírodní, kde byl ještě starý nátěr, který jsme museli sundavat a když jsme voliéru opravili a vyčistili, tak skutečně supy, které se tam vrátili, tak měli problémy, jeden z nich uhynul, tak jsme je dali pryč a tu voliéru jsme doslova prostě poklenou vyluxovali. A přírodní voliéru je obtížný úplně sterilně vyčistit a nikdy nezmizí riziko, že se prostě může něco ještě najít a supy jsou zvířata, to byly supy hnědí, kteří přijímají potravu obalováním v tamtý hlíně, když prší, tak se to prostě stáhne z té skály a to riziko nemůžu vyloučit absolutně. Já tu skálu ale nemůžu vykachlíkovat nebo... No šlo by to, ale to blbý, že jo? No ale podívejte se, tady jeden z těch pracovníků, jak to média schutí, pak napíšou, píše, bojíme se promluvit, už nikdy nezůstáváme sticha. Bojíme se promluvit, bojíme se vystoupit, říct svůj názor, ten, kdo promluví, už nikdy nic neřekne, tak co jste tam dělal? Tak říkají to lidé, kteří tam byli 12 let. 12 let byli mými oponenty. Já si myslím, že to je v pořádku. Já se na ně nezlobím. Je to přirozený jev, že po 12 letech autoritářského ředitele jsou někteří, kterým třeba jsem nevyhověl nebo šlápnul na kuří oko, takže jsou hlasití. Já nemám, mě to nebrání v tom na tu zahradu i na kolegy vzpomínat jako na špičkové kolegy, kteří se mnou vytvořili úžasné dílo a vůbec mi to nebrání na těch 12 let vzpomínat s velkým respektem a jako šťastný, vyrovnaný muž a jsem přesvědčen, že stejní kolegové, kterým jsem třeba párkrát nevyhověl tu zahradu, potáhnou dál k jejímu prospěchu. No, ale jste řekl, že jste šťastný, vyrovnaný muž, jo? No nesporně. Ale někde jsem čet třeba, že máte zvláštní sny, sám jste to říkal v médiích. Jaký sny myslíte? No, vaše sny, jako já nevím. Říkal jste, že máte zvláštní sny právě v té zoologické, že uteklo zvíře a žere lidi. No počkejte, no tak ale tak to nemůžete konfrontovat příliš s mým duševním rozpoložením. Můžeme, protože... my odborníci víme, že sny, jak si zrcadlejí vaši psychiku a... Tak já jsem... Čili možná nevíte, že nejste vyrovnaný a šťastný. Tak já mám samozřejmě svoje běsy uvnitř. No nevím, vidíte, jestli máme zrovna, to venku. Zrovna sdělovat na veřejnosti, ale já jsem od dětství měl. Vlastně vždycky katastrofický sny, mně se ve snech zjevovaly traumata osobní. No. A to neznamená, že jsem, když se probudím nevyrovnaný nebo nešťastný. Vy si to odbídete v noci, dá se říct. Mně se zdálo, že prostě umřeli rodiče, potom se mi zdálo, že nemůžu trefit domů, potom se mi zdálo, že jsem znova u maturity, nebo že jdu znova na vojnu, potom se mi zdálo, že já nevím, třeba první erotické zkušenosti, které zrovna moc nevycházely. A v zahradě největší trauma je, že uteče nebezpečný zvíře a někomu ublíží, a nebo samozřejmě jsme prožili povodeň, no, tak to je taky traumátko. Přijďte, řekněte mi, například, kdyby uteklo zvíře šelma, někoho pokousalo, sežralo, tak vy byste za to byl zodpovědný jako trestně? Jako ředitel zoologický zahrady. Tak to víte, že to by byl složitý problém a asi by se muselo dokázat, jestli je to něčí chyba nebo ne, protože je to práce s živými lidmi a s živými zvířaty a ta někdy bývají víc nevyspytatelná, než je lidská představivost. Tak zvíře prostě dokáže být silnější, schopnější, dokáže překonat překážky, které nikde jinde třeba gorila nepřekonala, pak přijde jeden sportsman, který přeplave, přeskočí, přešplhá to, co nikde žádná gorila
nedokázala zvládnout a může se to stát a taky se to prostě v zoologických zahradách děje, že levhart prostě tak dlouho podhrabává plot, že podhrabe i betonovou podezdívku a číhá, pak jde máma s dítětem okolo a stane se neštěstí. Tak to je opravdu nejhorší sen ředitele zoo a já jsem vděčný osudu, že se mi to nestalo. No a na druhou stranu teďko je zajímavá věc, že vy teda jste vlastně ukončil tu svoji práci v zoologických zahradách, zúčastnil jste se konkurzu na místo toho šéfa kulturního centra, tam jste vyhrál a budete od kdy teďko šéfem kulturního centra? Je to Česká národní budova, která je spojená s Českým centrem a jedu tam na začátku ledna. Teď jsem na předvýjezdové přípravě v Českých centrech. Teď jste na předvýjezdové přípravě a zajímavý bylo, oni to vlastně byly původně dvě místa, že jo, a vy jste v tom konkurzu to spojil v jedno místo, tak jako to kulturní centrum a tu budovu, nebo jak je to? To byla vlastně taková nejvýraznější, nejdominantnější část mého projektu, že to byly dvě výběrová řízení na management České národní budovy, na její provoz, náklady, příjmy a ředitel Českého centra, který zajišťuje programovou část toho domu a nejenom toho domu. A já jsem v tom viděl dvojakost, ta budova ještě obsahuje generální konzulát a krajanské sdružení, takže vlastně o všech věcech tam rozhoduje čtyřčlenný tým a to mě přišlo jako neefektivní, tak jsem ten proces vlastně vydělávání peněz a spravování té budovy viděl jako optimální spojit s procesem utrácení těch samých peněz. V tom já vidím, i v zahradě jsem v tom viděl jakýsi přirozený etický proces, aby lidé, kteří vydělávají ty peníze, také rozhodovali o tom, jak se utratí. A ještě mi řekněte, pane Fejku, který zvířata byste měl nejradši? Kam jste si tak šel jako fajnšmekr počochnit? Tak já jsem teda obecně jsem psí. Jste psí? Moje slabá, tak to zoologická, slabá stránka, ale sluší se to říct, protože je to pravda. Když máte mít opravdu vztah třeba k nějakému konkrétnímu zvířeti, tak ho musíte dokonale znát, musíte se o něj starat a pro mě takovou branou do světa zvířat byly určitě moji psi. No dobře, to jsou vaši psi, no ale z těch zvířat tam v zoologický, kam jste si tak šel, když jste měl volno nebo jel na tom skútru sám? Tak já jsem chodil do nových expozic, kde jsem si vychutnával to, jak fungují a jaký mají ohlas u lidí. To znamená, rád jsem chodil ke gorilám, protože byli... Aby se tam pozoroval, jak fungují jak si ty zařízení nebo ty gorily? Ne, určitě, jak funguje vztah mezi lidmi a zvířaty, který má ta expozice naplnit. Takže mě strašně zajímaly ty emoce, které vzbudila... Když jste tam chodil, když tam byli návštěvníci a pozoroval jste návštěvníky, jak pozorují gorily? No ale tak, pozoroval jsem všechno, pozoroval jsem i to, jak ty zvířata na to reagují, jak tu expozici vnímají oni. Byl to komplexní zážitek, nebo do indonéské džungle jsem velice často chodil. No a bylo tam nějaký zvíře třeba, že jste viděl, že ono pozná, že vy jste ten, co tam je častěji, nebo že jste ředitel, nebo že tam jste nějaká zvláštní postava třeba, že by ty gorily reagovaly na vás jinak, než na normální návštěvníky, nebo nějaký zvíře? Já jsem to několikrát řekl a vlastně je to asi nejvýstižnější, že zvířatům v pražský zoo jsem byl buř naprosto. Tam, všem, jo? No, tak maximálně... A možná jste byl nevýrazný pro ně, ne? Tak zvířata, která reagují na dominantní samce, ano. Tak ty na mě reagovaly. Jo? Protože jsem měl dva... A který to byly? Kachny, ne? Tak byl to Richard třeba, gorilý samec. Jo, Richard? On to bral, že mu lezete do teritoria, ne? To stoprocentně. Ten ve mně vzbuzoval dojem, že mě pozná, ale možná, že to byl jenom dojem, tak ten mě opravdu zaměřil a sledoval, ale myslím, že sledoval všechny dvoumetrový chlapy v návštěvnickém sektoru, ale překvapivě třeba reagovali na mě třeba želví samec. Prosím. Jmenuje se Toro. Jak jste poznal, že je to samec vůbec? No mě to řekli chovatelé a potom jsem už ho poznával, protože oni mají spousty rozlišujících znaků a když jsem přišel do expozice, tak spousty želv reagoval třeba na žrádlo nebo vůbec a tenhle ten prostě se vztyčil a mocným a poměrně rychlým dominantním krokem se mě jal vytlačovat z té expozice. Jo, jako protože neměl prostě rád dominantní velký chlapy, samce. Prosím, a vy jste dospěl k tomu, že oni to dělají, protože jste plně dominantní? No já jsem to i konzultoval se znalci a je to prostě tak. No a teďko ještě na závěr, když budete, nastoupíte tady jako šéf kulturního centra, čím tam začnete, už to víte? Začnu penězma a lidma. Penězma a lidma. 100% už jsem začal, protože o tom rozpočtu, který si teď studuju, už mám představu, takže dělám rozpočet na příští rok a ten vlastně nejvíce rozhodne o tom, co tam bude, na co budeme mít peníze. A pokud chce být
ambiciozní, no tak musíme posílit i příjmovou složku. Nemůžeme chtít jenom peníze. Víte, ambiciozní určitě, a pokud je o peníze, tak bohužel. Bude to zadání. To jsem slyšel na začátku v ZOO taky. Jo. A nemám důvěru nevěřit v to, že se to podaří i v New Yorku při prezentaci české kultury. Petr Fejk! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ivone Přenosilová. Něco bych vám s dovolením připomněl schválně, jestli se vám přitom něco vybaví. Možná si to budete pamatovat. Nějaká pěkná kočka, co? Pěkná, no. Zas mi říkal, že má něco pro mě. A to něco, to prý láska je. Já však nechci žádnou lásku v domě. Tak to nám stačí. Já myslím, že ano. Kde to zná. Já jsem tohle mimo jiné měl moc rád, tuhle písničku. Pořád jsem si ji zpíval a všichni mě prosili, ať si nezpívám, že je to hodně jiná verze než ta vaše. Ale... Nancy Sinatra to měla taky ráda. Ale zhruba období to je kdy? 65. Boty, Roň slzy. To byly největší dva hity asi, že jo? Roň slzy. Jo, vám dám. Tak co? No víte, co mě tak štve? Boty a Roň slzy byly největší hity, ne? Sklípek. Neznám. Vy nechodíte do sklípku? Chodím, ale tam si nespívám. Tohle jsem si zpíval a Roň slzy jsem taky uměl. Mě jenom štve, bavila jsem se svými kolegy, ještě smím říkat kolegy, že oni natáčejí stále nová CDčka. Ano. A oni hrajou furt ty starý písničky. Starý písničky, no. Já vím, ale tak tohle byly vlastně velmi výrazný hity té doby, taky byste měla velmi výrazný hlas, který jak si tady byl neobvyklý. A vy jste vlastně se stala objevem při tom konkurzu do divadla Semafor? No, to byl strašný podfuk. Ano, to byl Formanův podfuk, že jo? To vlastně. Byl Formanův podfuk. Oscarový nositel si na tom udělal strašnou srandu, že vyhlásili, tehdy myslím, že to byla Večerní Praha, vyhlásili konkurs pro dívky do Semaforu. Ano. De facto pan Suchý se ještě tady vůbec nikoho nehledali. Ano, no ale pan Forman prostě skrytým okem tam točil, jak se holky strapňujou. No to je krásný film, ale... Je. A tenkrát byl Oliver Twist. Já nevím, vy už jste taky staršího ročníku, takže si možná na to pamatujete. Vůbec nevím, o čem mluvíte teď. V tom filmu konkurs prostě byl Oliver Twist. A on ještě udělal tu kulišárnu, že asi 100 těch dívek nastříhal ve stejné tónině. Aha. A jedna trapnější než druhá, aha, samozřejmě. A vzhledem k tomu, že se tenkrát ty matinky nechali slyšet, tak to byl děsnej poprask. Aha. No na druhou stranu, vám se velmi rozvíjela slibně kariéra v Česku, že jo? Řekl bych v té době určitě. To už byl zase jiný konkurs. Ne, ale rozvíjela se vám velmi dobře kariéra, ovšem pak jste vlastně v roce 68 emigrovala, když přišli Rusové nebo ruská armáda, že jo? Ano. A taky byste byla z trošku komplikovaných poměrů, nutno říct, ona maminka byla Rakušanka, myslím, jestli se nepletu, že jo? Maminka byla Rakušanka, já jsem měla opravdu to stigma, protože tatínek sloužil v britské armádě v československém oddělení, takže byl po zásluze zavřen. Ano, vy jste byla na tehdejší poměry z katastrofálních poměrů. Horší už to nemohlo být. Nemohlo být. No. A ještě jsem byla levačka. Takže... Ještě, a tak to by nevadilo. Kdybyste říkala levičačka, tak by to bylo... Kdybych řekla levičačka, tak jsem měla vyhráno. Ale ty hrá se ještě stavěly, takový ty nebožáci jako já, k tabuli a říkají, podívejte se spolužáci. A oni samozřejmě servilně se hrozně smáli, jak jsem blbá, že neumím psát pravou rukou. Ja, to se ukazovalo jako, ano, že jste, debil. Že to je vaše neschopnost. Ano, jako. Paul McCartney a já. Já nevím, jestli Paul McCartney stál teda u tý. To nestál, to myslím, no, že... Leonardo da Vinci prý byl taky levák. Nad tím se už dneska nemusíte uklidňovat, protože dneska už se ví, že na tom nic není přece, ale tenkrát se to bralo, že to je vada, kterou jste si způsobila sama vlastně. Ano, no ne, byla jsem blbá, ale protože jsem neuměla. Neuměla pravou, jako my tak. Všichni, aha. No ale tak vy jste byla z takových zvláštních poměrů a když přišel 68, tak jste poměrně brzy odjela, myslím, že jo?
No já jsem byla signatářkou 2000 slov. Vše se podepsala 2000 slov. A to bylo pražské jaro. Ano. Všecko kvetlo, všichni kvetli. Ano. Socialismus s lidskou tváří. No tak my jsme brali i tu lidskou tvář de facto, ač jsme ten socialismus moc nemuseli. Ano. Nicméně i tu lidskou tvář jsme chtěli namalovat. Takže všechno v klídku a pan Vaculík napsal tenkrát ten manifest 2000 slov, ano. Který pro mě, pakliže jste ho čet. Ano, čet. Mě podezíráte, že ne? Já nevím. Byl naprosto nevinej. Ano, pro mě nevinej do dneška. Do dneška. Ano. Nikdo nevěděl, že já jsem si nemyslel, že dělám nějaký hrdinský počin, když to podepíšu. Ano. A šup ho a začal telefonní teror. 24 hodin, ty, teď se to nedá vysílat. No, musí se to propípávat. No, já nebudu pípat. Prostě to, co je napadlo, tak ženy z ČKD a jako ženy z ČKD vám přímo volali? Ano, ano, ano. To jim dali telefonovat? Víte co? Já jsem bydlela v Krocínově ulici, která je pokračování Karolíny Světlý, zadní trakt Akademie věd, pakliže si někdo chce udělat výlet, je to moc pěkná část Prahy. A naproti byl dům, který nebyl obydlen. A teprve, když jsem emigrovala, tak jsem se dočetla, že to bylo centrum KGB. Jo, takhle. Oni mohli otevřít okno. Já nevím, proč ještě platili tomu, která nebyl Telekom, nebo já nevím, co to bylo. Že to si mohli ušetřit. No, čili vám volali takhle jako... Furt dokola. Jako anonymové? No ne, to byla žena ČKD. No a ona řekla, muž jsem... Skladná. A on řekla, jsem muž Skladná. Ano. A my za dělnickou třídu ti chceme rozbijem říct, hubu. Ti rozbijem hubu. Tak. Tohle já jsem kdysi dostal už za demokracie takový dopis, že jsem idiot a bylo napsáno, to ti píšu za celou Karvinu. Čili s Karvinou to máme vyřízené. Máme to vyřízené. No, ale to vám takhle volali a říkali, tady dělník Skladná. Ano. No a jak dlouho to trvalo, takovýhle telefonáty? No tak... Do okupace. A docela půvabná story se odehrávala právě v té Krocínově ulici, kde jsem bydlela. Naproti byly garáže. Uhum. A tam bydleli romští spoluobčané. Ano. A nikdo nespočet, kolik jich tam bylo. Ano. Nicméně, já jsem se jich bála. A po takovém telefonátu, zase po tom nočním myti a tak dále, vyšel takový Dežo. A říkal, já jsem Dežo. A ty jsi naša, víš? A já jsem říkal, tak to je ten, co mě tou cihlou praští. A on říkal, my tě budeme chránit, víš? My víme, kam ty chodíš. My budeme za tebou. Já neumím tu romskou češtinu. A skutečně Dežo a jeho brácha, jeho příbuzní, prostě kam jsem se vrtla, tak chodili za mnou a hlídali mě. A to bylo strašně půvabný, protože první pocit byl, aha, tak ten mě plácne. No, ano. A oni vás skutečně také doprovázeli? Ano, byli vám až ochránku, do mé emigrace. Až do emigrace. No a ta byla někdy v 68, ne? Hned 27. 27. Tatínek po úžasných zkušenostech s nástupem komunismu, následním vězením v domečku, říkal, padej. Protože to, co ti říkali na telefonu, nikdo tehdy nevěděl. To možná uskutečnění. Čili vy jste odjela a odjela jste do Rakouska nebo do Německa? No, já jsem jela de facto s Rostislavem Černým, což byl textař a je textař úžasný. On zavolal k nám domů a říkal, jestli jsem doma. Maminečka říká, i on je doma, ona se nikdy nenaučila česky. A všichni ji vzpomínají s velkou rozkoší, protože my máme 7 pádů, ona jich měla asi 27. Aby to obohatila tu češtinu. A říká, Ivon není doma, Ivon nezby doma, Ivon se bojí. A on říkal, tak paní Přenosová, já zítra jdu do Vídně. Tak ji vypravte. Jo. No, tak mě vypravila matka. Zajímá vás to skutečně? Ano, zajímá, skutečně. Vás napadlo, že ne? Já nevím, vy koukáte tak neutrálně. Tak mám koukat vřelej? Už jsem musel vykapat oči. Já mám kapky v kapelce. Nicméně máma zabalila kufr. Já netušila, co v tom kufru je. Ano. A přijeli jsme na hranice a ti chlapci tam na těch hranicích říkali, je, paní Přenosová, nemáte takový ty fotky na podpis? Jo, na podpis. Ty vado, já nevěděla, co v tom kufru vůbec je. Tak první, co vypadlo, byly dolary. No tak to nebyl špatný balík. Pak tam nějaký vysvědčení a kožich. A oni byli,
to bylo asi 30 stupňů ve stínu, jo, tehdy. Jo. Oni to takhle sebrali a takhle to tam dávali zpátky a říkali, klídek, klídek. Jenom ty fotky, jenom kdybyste fotky. Našla. Jo, hledali fotky, abyste jim nepodepsala. No a vy jste přijela do Vídně a začala jste teda tam jaksi žít sama, nebo jak to probíhalo? Ne, já jsem odjela do městyse, no, spíš to byla Víska, odkud pochází moje maminka, aha, tam jsem měla dědečka. Příbuzný. A tam jsem přijela, rodiče nevěděli, netušili, já je nechtěla nějak tím komplikovat život telefonátem, čili jo, jsem předpokládala, že pojedou, jestliže pojedou, tak pojedou tam. Ano. Taky žil za 14 dní, ano, tam přijeli seděli, rodiče. Přijeli rodiče, nahoře na hrncích trůnil můj pes. A zůstali jste tam? No, my jsme se pak stěhovali, pak jsme měli ještě Itálii, tetička z Itálie taky se nechala slyšet. No a já jsem se tam měla vdávat. Vy jste se tam měla vdávat? Jo, jo, jo. Za toho synka té tetičky, která nebyla tetička, to nebyl žádný incest. A pak začalo to teda zajímavě, pak no se zase rozpadlo teda. Pane Krauzi, umíte si to představit v 21, no, že utečete z jedné tortury do druhé? Do druhé, že já budu stát s těma nožičkama někde u plotny a budu vařit pro toho Taloše s těma dětma. A proč byste mu vařila Talošovi? Jako byste žila naplno, akorát Taloš by vás měl jaksi na starosti trošku. To myslíte, že by nešlo? Ta představa byla hrozná. No jo. V 21 prostě se vdávat. No, to jste nechtěl. No tak ne. Samozřejmě, když jste si ho nevybrala, proč byste si ho brala, že? Ale jo, on se mi docela líbil, ale... Tak to je divný, než se vám líbil. No ta představa toho sobáše byla hrozná, protože jeho matka byla strašně agilní. Ona je velká obchodnice a už to měla zorganizovaný všecko. Ona měla vymyšlený tu vaši pozici. I ten závoj. Všecko měla baba vymyšlený. A jak jste z toho prchla? No, naštěstí mě zavolal britský manažer, u kterého jsem byla v 65. Jo. roce a hodil mě, jak se říká, v branži lano. A šupinky, dupinky, kdo už tam nebyl v té Anglii než já. Jo, jo, jo. Takže on vám dal nějakou práci v Anglii? Ano. Ital proplakal noc. Vy to říkáte s takovou radostí. Ital proplakal. Čili, a on vás miloval a vy jste němu byla taková chladná. A víte, co je psina, že dodnes? On vás dodnes miluje? Jo. No tak to je úžasný, ne? Mě ho začíná být líto. Já myslím, že to byla jeho klika, protože mě prostě hodní chlapci mě netáhli. A on byl hodný? On byl hodný. Chuda. S váma bych to třeba vydržela. Se mnou by to šlo, že? Já mám zase jiný představy, takže to nedáme asi dohromady. Ale já zpívám v jiný tónině, víte? No ale počkejte, vy jste byla teda v Británii, tam jste pracovala, tam jste zpívala, ne? Já jsem tam zpívala, nicméně on se odstěhoval z Londýna do Birminghamu. Uh-huh. To je jako když jedete z Prahy do Ostravy. Ano. Birmingham je britská Ostrava, nic moc. Uh-huh. Jste taky náročná, hele, Ital vám nevyhovuje, Birmingham vám nevyhovuje. A když vám je 21 let, tak máte ještě na výběr, ne? Já bych v 21 byl v Birminghamu rád. Kdyby pustili do Birminghamu, já bych byl v 21 šťastný. Vy nevíte, jak je to ošklivý město. Ale já ho zahlídnu, ale v 21 bych byl spokojený. Já znal tady český města horší než Birmingham teda. No ale on hlavně se tam nedá dělat kariéra. No nedá, já bych tam nejel kvůli kariéře. Jak se jenom měl podívat a pak zpátky za kariérou do Londýna třeba, no. No pravda je, že můj táta v pokročilém věku, v jakém byl, našel práci v Mnichově a já jsem rodinný zvíře. Já jsem račice. Jaký vy se znamení? Já jsem lev, prosím, pěkně. Aha, proto to nejde. A, tak já jsem prostě přitáhla na Mnichov. Jste rezignovala na mě, že jo? Já myslím, že už ty námluvy končí. Pane Fejku, co tomu říkáte? Tohle to, jak ty lidi mají ty zvířecí znamení a dělají jaký z toho takovou... Jaký jste zvířátko? Já jsem pana, takže vy já... Jste pana? Do toho netahejte. Na vás jsme tu čekali. A jak se tak posadil hned, no? Že jo, se tak narovnal úplně. Já se za to nestydím. Ne, to já se vám nedivím. Já jsem vás slyšela vzadu, že vy jste měl nějakou pletku se želvým chlapcem. To jste slyšela jiný pořad asi. Ale počkejte, abyste mi z toho neutekla. No, abyste rodinný zvíře, jak říkáte, protože jste račice nebo dračice? Račice. Takže jste šla za rodinou do Mnichova. Šla jsem do Mnichova a zůstala jsem s nimi do 27 let. Kamarádi mi říkali, tam neexistoval doktor Nešpor, že kdyby tam byl, tak ať jdu k Nešporovi, že jsem na palici. Protože v tom pokročilém 60. roku
a začínajícím 70. už byla volnost, make love not war, všecko možný. To jo, si tak ještě možná pamatuje. To je jediný, co si pamatuje. A... make love not war. No a my jsme prostě všichni jako easy, jenom já tam seděla s těma rodičema. Jak proč? Důl, já nevím. A vy jste seděla jako doma, koukala jste z okna a tam všichni. No a můj táta byl hrozný usurpátor, když se chodil do tanečních, no. Tak tam seděli takhle, jestli to znáte, takhle dokola seděli ty maminy. Ano. A když si vás vyhlíd nějaký tanečník a upocenou packou vás chytil... Jste měla smůlu na upocenýho teda. No, oni byli všichni upocený. No, měli, ale oni většinou zdrhli teda. A ty, který nestačili zdrhnout, tak... Počkejte, kdo zdrhnul? No, ty kucí. Oni jako... nechtěli tančit. Tak a kdo tančil, teda, až kucí zdrhli? No, některý tam zůstali, protože... No ne, tak co to bylo za taneční, říkáte, většina kluků zdrhla, no, ty tam zůstali tři a s těma taneční... jste tančili? No, ty jsme otancovali k smrti, ale... To byl nějaký sběrný taneční tábor, nebo... Konec konců, když to... A to bylo v Níchově, jo? Prosím vás, pěkně, já mluvím o tanečních. Jako český? No, teď jo, co myslíte, že já jsem 21. do Prahy, tečko. No, to bude se mě páté na to mládí pohnutý. Ne, mládí, já jsem se ptal, co jste dělala doma, když všichni dělali no. Easy laugh a... No, a teď můj táta... Abyste skočila do Prahy. No, a táta tam seděl. No. Mezi těma bábama. No. A když teda ten jeden už nesačil Praze utíct. V tanečních. Praze v tanečních. A když nesačil utíct, tak říkal, můžeš mě představit maminku, nebo jsme si vykali. Já jsem říkal, to se kamaráde pobavíš. A teď jsem ho vlekla no. K tomu svýmu otci. Jo. On říkal, mladý muži, on byl hrozný. Nikomu nepřeju takovýho fotra. On říkal, mladý muži, máme každou neděli žur fix, přijďte. A když ten chlap neomdlel ve prostředku toho parketu, tak přišel. A můj táta byl takový darebák, že když teda se ten člověk odhodlal přijet do Troje, kde působil tady pan Fejk, kde já jsem ano, bydlela. Ano, v té době asi tam. No to ne, to ještě ne, to nebyl na světě. Ale byl už na světě, ale... No nicméně prostě můj táta podlej, můj táta mu nabídnul doutník. Ano. A teď si představte takového pospuberťáka, který odmítne doutník, jakože nekouří nebo co. Takže toho chlapce už jsem nikdy neviděla potom. On odmít doutník a tatínek řekl, vypadně. Ne, on ho neodmít, ale ty konce musely být strašný. Čili nakonec jste se šťastně vdala? Nebo vdala? Vdala. Vdala. No a začala jste pracovat ve Svobodné Evropě? Já jsem byla na letišti leta letoucí. Nejdřív na letišti? Mm-hmm. Aha. Nikdo mi nevěří, že mě ta leta na tom letišti strašně bavila. Mm-hmm. My jsme tam byli 30 děvčat celého světa a třeba byl, já nevím, čtvrtek. A my jsme si říkali, hele, co, kdy ty máš volno? A tak jsme se domluvili dvě, tři holky, že to bude pátek, sobota, neděle. No tak jsme někam letěli za babku. A bylo to strašně pěkné. No tak počkejte, teď jste říkala, jak jste byla 7 let s rodičema doma, ale a teď se ukazuje, že jste s holkama lítali takhle. No jo, ale zase jsem u nich se musela vrátit k ním domů. No za 3 dny, ale... Jenomže já už měla v sobě takovou pokoru. Pro, ale neříkej, že jste jako nějaká milá, tam jste myslela na rodiče celou dobu a se jste letěla zpátky. To mě jako nevykládejte. Tady já myslím na rodiče, mám v sobě tu pokoru a za chvíli se letíme. Všichni easy love, ne, já zase. No dobře, takže to bylo hezká práce na letišti, protože se jelo kde lítat, že jo? Ano. No a kdy jste teda se dostala do Svobodné Evropy? To bylo počet. No já právě, že jsem takhle lítala na ty 3-4 dny, tak tam byl pořad, který se jmenoval Panorama. Aha. A tam se, to byl takový jako pořad pro mládež a tam já jsem vyprávěla o svých cestách, nebylo to tak cestopisný jako o tom, jak jsme si tam užívali, teda bez toho, co si myslíte teďko třeba vy. To si nemyslím, no to je jedno. Ale nicméně, tak jsem o tom vyprávěla, potkám na chodbě Karla Kryla. A ten říkal, hele, proč tu neděláš hudbu? Já říkám, a co bych to udělal? On říká, nikdo to nedělá country. Mm-hmm. No takhle to začalo. Vy jste žila kolik let teda vlastně v Německu? 26. 26. Jste se tak vrátila, teď už tady žijete nějaký čas. Tak co tomu tak říkáte, když byste si srovnala ty demokracie, tu německou, rakouskou, chcete-li italskou, ty, co jste poznala, s tou českou? Vnímáte tam nějaký rozdíl? To myslíte vážně, tu otázku? To myslím vážně, no.
Vy jste myslela, že to je legrace? Jo. No ne, popravdě, tak jak v tom Německu, tak v tom Rakousku po válce se začala budovat demokracie tady před 20 lety. Ano, ale mě zajímá člověk, který má poznatek z té demokracie, no, rozvinutější jako vy. Je to v plínkách. Je to v plínkách. Tady. Jo. A nechci říct, co v těch plínkách je. Nebojte se. Nebojte se, řekněte to. I když u plínek máme tušení. Tohle? Já nevím, co myslíte vy, ale... No, plínky. No, teď jo. Ivone Přenostilová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karel Berousek. Karel Berousek, principál cirkusu Sulta. Dá se tak říct. Dá se tak říct, ze slavné Berouskovic rodiny, která je světoznámá pěstování, nebo vlastně svými čísly s medvědy zejména, že jo? Hlavná je z medvědi, to je co tomu říkáte, pane fejku, cirkusu se zvířatama vůbec, jako, nemáte s tím problém, jako? Tak já rodinu Berousku velmi ctím, jsou to představitelé určitýho žánru, ale osobně to nemám rád, používání zejména exotických zvířat v cirkusu, ale pan Berousek je velká legenda a já se klaním. Tak to dopadlo docela dobře, ne? Já myslím, že jo, no. Že docela dobře. No ale pane Berousku, my tady budeme mít za chvíli od vás takovou jednu atrakci, to je taky vaše specialita, to, co uvidíme. No tak moje specialita hlavně je to, co nikdy v životě v žádném cirkusu neuvidíte. A to je například? Tak je to například jediný mluvící kuň na světě. Prosím vás. Jediný opice, který dělají džigitovku na miniponikách. Ale mluvící kuň to mě zaujalo. On si nějak rozmluvil sám, nebo vy jste ho to naučili? Samozřejmě, všechno jsme učili my, ale samozřejmě mluví na playback, tak jako pan Gott zpívá na playback, pan Vondráčko. Nebo paní Přenostilová, kleta zpívala, že jo. Je to hvězda, může si to dovolit. Může si to, no tak bude. Chtěli ho před několika těma rokma, chtěli ho do politiky, že mu to kecá moc dobře. Jo, prosím. Slavíka nedostal. Slavíka zatím to nedostal. Ale on dostal zlatýho koníka možná, ale můžeme spustit to vaše číslo tady teďko? A vy byste mě já vám třeba řek... číslo nemůžeme spustit, já to řeknu na rovinu. Můžu vám ukázat jenom na koních ty opičky, jak sedí. Tady to se stačí. To nedá ukázat, protože jim potřebují veliký manéže, obrovský prostory, ne, dobře, jsou tak... to oni. No. Dovedou je moje dva synové, tak zkusíme, říkám, je to stísněný prostor. Já bych, tak je to jenom takový náznak já, toho. Náznak, aby věděli, kterého má každého koně. A co můžou vidět v cirkusu Sultán teda? Jasný, chlapci, tak koníci už jdou a koukám, koníci. Že i s holkama jedou. No, tady ne, tady jsou. Tady jsou. Tady jsou. Jsou to prostě... Jo, pojďte takhle trošku sem, ne? Ještě, no. Zkus naznačit třeba Eriku, jak podlizá krnu, jak se postaví. Tohle to všecko, co třeba zkusí naznačit, ne. Nevím, jestli to půjde, to dělají v trysku. To dělají v trysku, právě proto se dá těžko tady něco udělat. No tak. Helejte, takhle stojí a v trysku stojí. A v trysku stojí a prostě sám. A řídí to? Bez lonže, bez nič, tam on není. To říkám tady, protože ona to není zvyklý. To jsou opice, které zvykově jsou navykli na něco ano, a dělají to. Dělají to. Takže no prostě... ale dobře, a na druhou stranu, když to dělají v trysku, tak se kdyby vám někam odjeli nebo něco? Helejte, nevodjeli, vodila mi jenom jedna opice, když je ošetřovatel krmil, tak mi utekla, prostě nebyla pryč, zboural jsem noviny, všecko možný, dělal jsem obrovský křiky, tohle, aby se dozvěděli, aby lidi neubližovali. Nakonec, jak mělo být představení, ona se vrátila sama do klece, sama, protože viděla po představení, má dobrý krmení, dobrý žrádlo. Jo. Tak samozřejmě na to žrádlo přišla. Nakonec zjistila, přišla, že všude dobře v cirkusu nejví. Ale tohle jsou holky, ale ne? Ne, to jsou právě kluci. Tohle jsou kluci, to jsou kluci, jste se vzal kluky zrovna. To jsou kluci z jednoho důvodu, protože u děvčat jsme měli jednu nevýhodu, že se nám většinou dostávali do jiného stavu, dož rychle, a potom nepracovali. Takže, no prostě... Nějak se zamilovali do sebe a přiváděli mláďatka. Čili vypracujete radši s klukama. Radši s klukama, protože jsou k dispozici furt. Koník nám ukázal, co umí, taky pěkně. Koník ukázal z toho důvodu, co umí.
že prostě je tady, není jeho terén, on dělá manéži. Já bych podělal se z toho. Pilinách, no, prostě. Tak schválně, ať udělá kolečko nebo něco opička. Zkus pod krk, jestli by šel, zkus pod krk. To dělá taky v tryskem. Tohle to dělá v trysku, samozřejmě v trysku to dělá, že jo. Karel Berousek. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden nastanou buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Sledování pořadu vás pozvala Komerční banka. Který denně trénuje velmi náročné kousky na létající